Dobrý den, pojďte dál. Dobrý den. Jak to bude? No, na Beghema. Na Beghema, jasný. Máte tam Beghema. Super, díky, naschle, mějte se. Naschle. Další, dobrý den. Dobrý den. Jak vy si to přijete? No, na Breda Pitta. Breda Pitta. Ale lidi, už tak skoro vypadáte. Myslíte jo. Jenom tak doupravíme, výborný, máte to tam. Děkuju, naschle. Mějte se, naschle. Dobrý den, račte dál. Dobrý den, dobrý den. Jak vy si to přijete? Jednu na Bíbra. Na Bíbra. Dobrý, spokojený? Počkejte. Baby. Jo, super, díky moc. Dobrý, naschle, mějte se. Baby. Čau, Sandro, co děláš? Čau, já z TEDx zpívám. Jo, Justin je borec, taky poslouchám. Jo, Justin je sice borec, ale my jsme sexperti. Jo, to je pravda. Sexperti jsou kluci, kteří vám ukážou ve skryté kameře, jak balit holky. Nebo kluky, nám je to jedno. Daj ti plno rad do vztahu. Přesně tak. A pokud chceš jít první díl našeho seriálu Sexperti, kde to všechno uvidíš naživo, tak co? Tak si najď na www.sexperti.cz. A nebo můžeš kliknout tady na to zelené tlačítko, jestli ho vidíš. Ale pozor, jestli máš iPhone, tak to ne. Jo, jenom na kompu ho uvidíš. Klikni na to. Tady. Klikni na to, nebo začneme zpívat. Dělej. Baby. Nechtěj to. Baby. Já ti říkám, nechtěj to. Jo, v prdě. Dobrý, to stačí. Jo, to stačí.